Ahojte, suchozemci, máme tady balík, takže sednout, koukat a poslouchat. V první řadě vám chci moc poděkovat, že používáte na od Karla můj slavový kód Jenny33. Já za to pak mám vouchery a taky si tam můžu něco vybrat. A tentokrát jsem si tam vybrala něco, co bych chtěla moc doporučit všem, co dělají různé cosplaye, kostýmy nebo různé líčení a tak, protože na od Karla seženete spoustu paruk. Dokonce si tam můžete dát i kategorii nevyzkoušeno, nebo vyzkouším za vás, nebo tak, a tam seženete věci okolo 100 koruny. Já mám spoustu paruk, které by jinak stály třeba kolem stovky a vypadají, že budou dost kvalitní. A když tam zadáte můj slovej kód Jenny33, tak i na tohle získáte slevu, takže z té stovky půjde ještě nějaká částka dolů. Tak. A tady máme krabici plnou paruk. A dopis od Karla. Dobrý den, lomeno ahoj. Klidně mi tykej, Kájo. Děkuji za převzetí zásilky, bla bla bla. Nás nezajímá toto, nás zajímá obsah balíku. Máme tady jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou paruku. Takže dneska si rozbalíme a vyzkoušíme 5 různých paruk od 5 asi různých značek. Nevím, jestli se nějaký značky opakujou. Tohle to se opakuje. Značka Porschmer, nevím, co to je. Neznám ty značky, prostě jenom mám ráda paruky, od dětství miluju paruky. Tak, a začneme touhletou. A hele na ní. Tahle je dlouhá a černá a já jsem ji chtěla, abych mohla dělat Cleo Denial, sněhurku a tak. A podívejte, ona má dokonce tuhletu síťku, ježiši. To já s tím vůbec neumím s tou síťkou. To tam musím dát nějaký lepidlo, já tam dám asi latex nebo já nevím. A máme k tomu i síťku pod paruku. Takže síťku si hned zkusím. Tak jo, tohle je náročnější, než jsem si myslela. Já bych byla strašně špatný drakvín, já to neumím vůbec nasadit. Aha, to jsou dvě. Tak já rvu dvě na jedno, tak proto mi to nejde. Dobrý, nejsem blbá, jsem jenom, no možná jsem trošku, nejsem nešikovná, jsem jenom blbá, tak. Na to, že na od Karla spoustu paruk, mě právě, že upozornila jedna moje kamarádka, která je cosplayerka. A řekla mi, že si tam ty paruky často kupuje a často používá můj slovový kód Jenny33, tak za ní byla ráda, že je. A já asi nejsem schopná si to na tu hlavu nasadit dobře. No nic, takhle to stačí. Tak a tady máme tu paruku, tady má takhle záchytní takový skřipce, jakoby. A jdeme to vyzkoušet. No já vypadám dobře. Ježíši Kriste. I'm Snow White. Tohle to se ještě ustřihne a přilepí. To teď dělat nebudu. Ale je to dobrý, že to tam je. To pak vypadá, že ty vlasy jdou přímo z hlavy. A jo, tahle paruka je fakt pěkná. Já nemůžu věřit, že je teď moje. Já fakt vypadám jako taková ta hraná sněhurka. Mně to sluší, panebože, to se mi líbí. Takže tohle by byla první černá paruka. Je boží, mě se to... Já vypadám jako moje máma na svatební fotce, panebože. To je boží. A to mě stála pár korun. To jsem jako dostala voucher, abych si tam mohla vybrat, ale jinak by stála pár korun prostě. Tak, a teď jdeme na úplný opak. Máme tady tuhletu bílou paruku, ke které je taky síťka, k tý už je normální síťka, k tý není ta čepička. Ta čepička mi dávala dost velký problém. A hele na tuhletu dlouhou bílou paruku, wow. Tak a teď si vyměníme černou za bílou. A já si rovnou asi vemu tuhletu čepičku, tuhletu síťku, protože ta čepička mi nevyhovuje.
To není vůbec špatný. Jako kdo vypadá, mě to něco připomíná, ale absolutně nevím co. Ale je to pěkný. Předtím jsem vypadala jako Sněhurka, teď vypadám jako ta ježibaba úplně, když jí zesvětlali ty vlasy. A úplně jenom. Jablička? Upřímně mi tahle paruka přijde taková kvalitnější tím materiálem a ta síťka je dobrá. A už vím, já vypadám jako taková ta Borka s těma drakama z toho seriálu, jak mi každý říká, ať se na něj kouknu, já jsem ho ještě neviděla. Já si nespomenu na jméno, protože já to jméno asi ani neznám, ale úplně, že jsem matka draku. Určitě víte, jak se jmenuje. Hra o trůny se to myslím jmenuje, něco s drakama to je. Tak prostě, tak to by bylo na ní dobrý, ale já to postavu vůbec neznám, tak bych ji neuměla cosplayovat, protože nevím, jak bych hrála ten roleplay. A máme tady tuhletu. A ta je moc hezká, hele, je tmavě blondětá. Je docela těžká. A už to vypadá, tady je trošku rozcuchaná, no. Ale jinak. Ježiši Kriste. Já už vím, na co půjdem s Nickem za na Halloween. Já půjdu za princeznu Peach a on půjde za Super Mario. A nebo, ježiš, a to bych musela rozmotat tohle. Bych v tom mohla vypadat jako třeba Alenka v Říši divů. A nebo ona je to taková i ta tmavá blond, jako má třeba Popelka. Jenom tohle budu muset nějak učesat, spravit. Taky asi proto ta paruka by jinak stála jenom 69 korun, jenom kvůli tomuhle poškození, takže to budu muset opravit. Jinak by tam ta paruka vyšla na 69 korun, kde se ženete takhle dobrou paruku. Ještě s takhle vymodelovaným účesem, je strašně objemná a ty vlasy jsou strašně příjemný. Ten cop je na tom takhle naklepsný, takže jde normálně sundat. Takže tím ten účes nějak nenaruším, prostě jenom sundám ten cop. Tak to by byla černá, bílá a blondětá. A teď jdeme na barvu, o který s ním, že ji prostě budu mít na hlavě přirozeně. Ale nebaví mě si furt odbarvovat vlasy. Tak ji tady mám aspoň takhle. No, je to takový moc loknovatý. Nevím no. Jako kdybych měla takovýhle vlasy, tak by se mi to líbilo. A tahle paruka bude potřebovat učesat. Ta není v moc dobrém stavu. Teď vypadám trošku jak Wanda. Víte, Scarlet Witch. No, tak to by byla zrzavá, která je takhle nakudrnatělá. A nebyla bych to já, kdybych si nevzala tu poslední taky zrzavou. A hele, ta je ještě v původním obalu. Tak to je jiný kafičko. Tohle kafičko mi chutná víc. Jo, tohle je Wanda. To by mohlo... Totally Spies, špionky. Já vypadám jak sám. Here we go, here we go. No skvělý, já mám i zelený čočky. Úplně mám teď v hlavě nápady, plány. Tak jo, suchozemci, schválně mi napište, která paruka mi sluší nejvíc. A nezapomeňte taky využít můj slovový kód Jenny33 a taky si na Od Karla něco kupte. Comic Con už teď byl, tam bych se taky chtěla jednou podívat, ale... Nevím, bojím se. Ale vy se rozhodně nebojte využít e-shop Od Karla. Je to bazarový obchod, ale mají tam spoustu věcí. A když cosplayujete, tak každá ušetřená koruna je fajn. Tak se mějte hezky a zase někdy, vaše Jenny. Teď jdu sehnat Alex a Clover a jdeme zachránit svět. Nakonec jsem se rozhodla, že budu cosplayovat svoji nejlepší kamarádku. Haha, to je fakt vtipný, že jsi mi pobyla celý pokoj. Já tě nenechám spát poblitou. Slikni se, mě jedno, že máš péru, nebudeš spát poblitá.